místě. Fernando Alonso už jede na jistotu. Alonso už vůbec netlačí. Jede na jistotu, že jo. Poslední 3 zatáčky, které jeli od cílové čáry, dělí, že projede bezpečně. Ty vole, jo, ono to vyjde asi. Poslední zatáčka. Jo. Fernando Alonso už vítězství. Jo! Je naše. Ale, a třetí. Espaňa. A jede Masáku. Jak si pro něj? Pěkným výsledkem dojede Alonsův týmový kolega Felipe Massa. Ten krouží poslední zatáčku, tak najíždí na Ano! Jo! To je malý masík. Taťka je třetí. Taťka je třetí. To byl tam. Jo! zvládnutí závod. Krásný. Dáte říkat, že bude čepice. A doma. Teď bych na tatka doma.